Nechtěl. Ale on do prdele říkají. Kolik vůbec má? A psychicky, vole, tak 2 roky, vole. A kolik má? 16. Jako ty, ne, to bez 17. 16. Já podle mě nešel a dělal si prdel. Ty vole, máme jí zahrát anální hrátky, vole. Jeho nová holka je fakt kusanec, ale to uznejte. No to je, to je. Tomu ver, vole, taková kůvka. Ty vole, hej, teď mě napsala, prej, ty seš gay, proč? Se ptám, že bychom spolu chodili, vole. To je píča. Taková masná hlava zasraná, vole. Hej, napiš si. Já to musím vypnout, že prej jste zlý, nebo něco, že mluvíte škaredě. Cože, co to dovoluješ si říct, takhle? Mama říkala, že jsem jí řekl něco o zadku a... Ale to si jakože nepovedal, že jsi to zlý, ale komu? Co jsi řekl na mě? Co jsi řekl na mě? Na análnej hry. Běž za ní a řekni, že anální hry je speciální čas odbavu. Já už ne, já už to musím dělat. Žádná prostá věc, ale mám asi není jako snad. Já už to musím dělat. Proč? Protože máma mi to přikázala. Kašně na ní. Ona by mě pak nakoupila cigára. Ty to vezmeš z peněženky, tam má určitě svak. Ne, já neprodaj. Abych tak máš tátu tam někde? Ne, tak to jít. Tak. Fajn. Tak ahoj. Víš, ani řekl, že to... Tak ahoj. Ondra, počkej jsme Ondra. Teď musím. Ondra, že keď privídeš domov, mám sem pri mikrofón a budeš nám vyprávať akože pred ňou, tak to budeš mať 3-krát taký svadok, víš? Ona by mě vína dala. Keď sa to opýtaš pred nami, ale ona akože ti nebude vedieť, chápeš? Vy jste slyšet. Tak to nemáš svať, dobre. Tak nemáš svak teda. Já až to musím vypnout, než mě ještě Seberem ti všechny svadírky, vole. To je si pro ten Ondra, ty vole. Prej řekl Anna. Komu tam hraje televize? Nějakýmu debilovi, vole. Reč to. Já jsem řekl, mám tě anální hry, vole. To je debil, vole. Jo, večer půjde určitě taky, takže to debil. No, a nemá svagírky, když odešel, ať se nasere hajzle. Já zkusím dát na YouTube ty nahrávky teda. Stop.